Já jsem Aneta Čepeláková, je mi 13 let, jezdím na Yamaze 125 se startovním číslem 26 a letos se účastním mistrovství republiky ve třídě žen pardubického SMS. Jasnou vítězkou dnešního úvodního závodu se stala Kristýna Vítková, Yamaha Čepelák Racing Team, startovní číslo 10. Ahoj, jmenuji se Dušan Drdaj, v letošní sezóně jezdím na Yamaze 250. Je mi 21 let a účastním se závodu Mezinárodní mistrovství České republiky seniorů, juniorů a německé ADAC. Čepelák Racing Team, startovní číslo 10. Ahoj, jmenuji se Kristýna Vítková, je mi 22 let, jezdím na Yamaze 250 se startovním číslem 10 a letos se účastním českého a německého mistráku. Prosím fanfáru pro nejrychlejší závodnici. Nakonec skončila po kvalitním výkonu Kristýna Vítková, Yamaha Čepelák Racing Team.
letošní sezonu hodnotím hodně pozitivně. Kristýna Vítková získala svůj první titul ve třídě žen mistrovství republiky a jako bonus dokázala vyhrát všechny jízdy, to znamená v letošních 14 rozjížďkách zůstala neporažena. Ve třídě žen startovala moje dcera Aneta, tý se povedl závěr sezony, její zatím 13 let sbírá zkušenosti, ale poslední závod mistrovství republiky zakončila 8. a 9. místem, takže tam jsem rád za tenhle progres. A Dušan Drdaj bohužel z kraje sezony se potýkal trochu s poklesem formy způsobenou zraněním, protože mu unikla vlastně finální část zimní přípravy, kde si zlomil klíční kost. Tak se do tempa trochu dostával, ale v půlce sezony se mu to celkem povedlo. Začal jezdit na bednu, všechno završil úplně skvěle dnešním dnem, kdy dokázal celkově zvítězit na posledním závodě v Jinině a udělal úplně skvělou tečku za mistrovstvím České republiky a byla to v podstatě jeho rozlučka se třídou MX2, protože příští rok přestupuje na 450 a pojedeme třídu MX1.